Zdá se, že jsi vystoupil ve špatný čtvrti, amigo. Dokonce bych se vsadil, že vůbec nejsi místní. Mikey? Jamaniče, hajčta, kopstrojebe. Kampana čekša, ha? Mikey, kdy tě pustili z lochu? Fačta, kjau. Politický uprchlík, fajn. Víš, kolik dohod si porušil? Jednu? Nejmíň sedm. Šaja, pači, pomčel nějak to. To stačí, Mikey, dej mi tu hlavu. Ruce a ploutve nahoru.